Vítám vás u naší biblické hodiny, ve které se zamyslíme nad úryvkem z Janova Evangelia, který uslyšíme o slavnosti seslání Ducha Svatého v nedělním cyklu C. Evangelista Jan nám ve svém evangeliu ukazuje Ježíše Krista jako někoho, kdo dává svého svatého ducha apoštolům vícekrát. Už první den svého vzkříšení přichází mezi apoštoly, kteří byli ze strachu před farizeji zavřeni. Ten první den vzkříšení velmi krásně rezonuje s myšlenkou minulé neděle. Není včera, teď, zítra. Tento první den vzkříšení můžeme chápat také jako první den nového stvoření. Ježíš Kristus dar svého ducha tedy nedává jenom jednou jedinkrát, aby řekl historicky, tehdy a tehdy v tolik dostanete a pak už třeba někdy po kouskách, nebo něco v tomto slova smyslu. Nejde o nějaké trousení nějakých dárků, které zbudou nebo se ztratí, či rozdávání po kousku. Tak to nemůžeme uvažovat o darování ducha. Ježíš Kristus dává svého svatého ducha nám lidem vždycky, když máme směřovat k jednotě srdcí a k společenství lásky. Jedině v Duchu Svatém my křesťané můžeme prožívat jednotu srdcí a jenom on nás vede k tomu, abychom dokázali tuto jednotu vyjadřovat i skutky a vytvářet tak různá společenství. Tento první den se tedy odehraje velice důležitá událost. Neděle se stává prvním dnem nového stvoření. Není bez zajímavosti, to pro ty z vás, které zajímají kalendáře, že církev počítá týden od neděle. Tedy nedělí začíná pro nás liturgický týden a končí sobotou. Právě na základě této události, kdy se o neděli hovoří jako o prvním dnu v týdnu. Vzpomeňme, že i při stvoření se říká bylo jitro den první. Počítá se tedy zde s novým stvořením, je to jakási rezonance, odkaz na událost stvoření, zde nového stvoření. Stejně tak můžeme říct, že Ježíš Kristus dýchá, vdechuje svatého ducha na apoštoly v rezonanci v ozvěně starého zákona. Jak Bůh dal život Adamovi? Tím, že Adam přijal dech boží. V Ezechielovi také se tam mluví o údolí plném suchých kostí, které oživil dech boží. Dech boží se už na vícero místech neobjevuje, ale připomíná nám naprosto jasně, že jde o ducha nového života. Jsme o svátku seslání Ducha Svatého. Na jeho vigilii, tedy před večer tohoto svátku, se dozvídáme v prvním čtení o zmateném chování lidí při stavbě babylonské věže. V knize Genesis se uvádí, že lidé se rozhodli postavit věž do nebe. Používali dnešním jazykem řečeno i nové technologie. Asfalt místo hlíny, cihly místo kamenů. Můžeme snad říct, že se snažili o jakousi jednotu a cíl, aniž by brali potaz Boha. Jenom svůj a své plány. Zmatení jazyku, ke kterému potom dochází z vůle boží, vlastně vyjadřuje, že nikdy nemůže mezi lidmi vzniknout společné dílo, pokud nemají společný jazyk. Jsme toho svědky i dnes. I dnes dochází k určitému zmatení jazyků, zmatení dobra, zla a úmyslu. Kolik lidí myslí totéž a říká to jiným jazykem, a nebo naopak mluví stejnou řečí a každý to myslí jinak. Někdo záměrně, někdo nechtěně,
někdo přímo lstivě. Myslím si, že není potřeba něco takového rozebírat, protože ve zlu není dobré se příliš přehrabovat. Zaměřme své myšlenky spíš k dobru, tam jsme více doma. O letnicích Duch svatý vnáší porozumění mezi lidmi. Apoštol Petr vystupuje a zjišťuje, že mu rozumí lidé mnoha národů. Dá se tedy říct, že Duch svatý dokáže vytvořit takový jazyk, kterým porozumí lidé různých kultur, různých lidských jazyků, různých zaměření. Není proto nutné mluvit lidskými jazyky různými. Ale po vzoru třeba papeže Františka bychom se měli učit vsázet na porozumění mezi lidmi, a to nejrůznějšími, právě skrze službu lásky. To je ten nejkrásnější a nejsilnější jazyk Ducha svatého. Láska, služba, milosrdenství, charita. To není prosím kompromis, že bychom se zříkali své víry v Ježíše Krista, ale je to přesvědčení, že neexistuje na světě jiná láska než láska Boha Otce, Ježíše Krista, Ducha svatého. A všude tam, kde se na světě projevuje milosrdenství, láska, kde slouží člověk člověku s tím nejčistším úmyslem, aniž by to častokrát tušil, slouží tak jménem Božím. V církvi a ve farnosti je potřeba mít z tohoto pohledu společný cíl. Služba Bohu, služba lidem. Pokud tento cíl budeme mít, pak najdeme i společnou řeč. Jako otec poslal syna, tak syn posílá apoštoly. Jestliže tedy syn má dát život za své ovce, plyne z toho, že i apoštolové mají dát život za druhé lidi. Jestliže tedy ve farnosti budeme ochotní darovat svůj život pro druhé, najdeme i společný jazyk. Někdy se bohužel stává, že to lidé i ve farnostech a v církvi dělají na ruby. Nejdřív se diskutuje, debatuje, hledá společný jazyk, s tím, že když to vyjde, tak potom společně budeme něco dobrého dělat. Ježíš Kristus zdraví své apoštoly ten první den vzkříšení dvakrát slovy pokoj vám. Už jsme si dříve řekli, že Boží pokoj zahrnuje všechny Boží dary. Je to výraz pro ducha pokoje. Pokoj, který svět nemůže dát. Všimněme si rovněž toho, že Ježíš Kristus neřeší a nerozebírá minulost apoštolů. Nerozebírá s nimi příčiny jejich selhání, ani jim je nevyčítá. Ale znova si připomeňme, že láska žije především přítomností. Tak nás to učí Ježíš Kristus. Nežije ve výčitkách či zátěži minulosti, nežije ani v daleké budoucnosti. Tam nás Kristus učí nestarat se o ní úzkostlivě, a to i proto, že budoucnost velmi často zneužívá strach. Strach vždycky staví na budoucnosti. Ježíš Kristus totiž v tomto přítomném okamžiku vidí, že apoštolové, i když jej zradili a opustili, mají jednu vlastnost dobrou, totiž, že zůstali spolu. Kdyby se rozprchli, byli by v daleko větším bezpečí, protože pokud ze strachu před farizeji budou na jednom místě, tak je tam vyberou, pokud ji najdou všechny naráz, bez problému. Budou-li rozptýleni, sotva ji najdou. To, že zůstali spolu, i když měli strach z farizeů, znamená, že měli sice zmatené, bojácné, ustrašené, ale cítili, že mají být spolu. Že to spojení srdcí je něco silného, tak silného, že překoná i tu touhu se rozptýlit, rozdělit. Dále je velmi zajímavé, že Ježíš Kristus, co Ježíš Kristus říká po tomto pozdravu apoštolům. Komu hříchy odpustíte, budou odpuštěny. Komu neodpustíte, odpuštěny nebudou.
Zamysleme se nad tím, proč neříká něco jiného. Přece když rozesílal kdysi své učedníky, tak jim říká, jděte mezi lidi, uzdravujte, vyhánějte zlé duchy, vkládejte na nemocné ruce a podobně. Posílají tedy hlásat Boží slovo a uzdravovat mocí Boží. Tady nic z toho nezmiňuje, ale říká, odpouštějte. Proč je tento úkol tak důležitý? Proč jej Ježíš zmiňuje právě teď? Proč tam neuvádí jiné, z jiného úhlu pohledu, možná i stejně důležité, neli důležitější úkoly? Ježíš Kristus svou smrtí ukázal, že zlo v srdci člověka dokáže udusit každou dobrou sedbu. Chce-li tedy člověk mít v srdci dobro a lásku, nesmí v něm mít zlo. Čisté srdce je tedy základem lásky a dobra. Odpuštění Boží není tedy samoúčelné. Bohu nejde o to, aby nás učinil čisté a zachoval čisté, a nic víc. Bůh nám odpouští proto, že čisté srdce je předpokladem růstu lásky. Vzpomeňme na podobenství o rozsévači. Dar Božího odpuštění apoštolové mohou rozdávat jedině díky Duchu Svatému. Proto přijímají Ducha, aby mohli mocí Boží člověka osvobozovat od zlého. Není to tedy poslání, které by dokázal zvládnout člověk sám, ale jedině člověk naplněný Duchem Svatým může takto lidi ze zla vysvobozovat mocí Boží. Z tohoto důvodu bychom neměli nikdy pohrdat nástupci apoštolů, biskupy ani kněžími. Pro jejich ne vždycky dobré a ideální lidské chování. Máme-li se chovat jako Ježíš Kristus, měli bychom si uvědomit, že i v biskupech a kněžích před sebou máme lidi, kteří svým způsobem mohou selhat, mohou i zradit. Podobně jako ti apoštolové. Ale i dnes jim Ježíš Kristus dává svého ducha a říká, běžte. A prosím, mým jménem odpouštějte lidem, aby zažili moc Boží v odpuštění a byli připraveni ke konání dobra. A o moc bychom se připravili, kdybychom toto odpuštění od našich kněží či biskupů nechtěli přijmout jenom proto, že se nám zdají být někdy stejní a možná horší než my sami. Jako říkal tenkrát Ježíš apoštolům, říká totéž nám všem i dnes.